Tome, po třech odehraných kolech, nula získaných bodů, bylo k těm bodům dneska nejblíž, nebo jak jsi to viděl? No, myslím si, že blíž bylo s Vítkovicema první zápas. A dneska jsme měli špatný vstup, i když jsme na to upozorňovali, že oni budou mít dobrý začátek. Vlastně první střídání hned gól a v 10. minuty jsme se zlepšili, si myslím, ale pak jsme vlastně dostali gól ještě v oslabení a my jsme si přesilovkou nepomohli, takže jako, nevím, jestli bylo nejblíž, ale jako hratelný to bylo teda určitě, ale Vítkovicema bylo podle mě trošku blíž ještě. V čem byl ten zápas jiný oproti Budějovicím? Chápu, že asi ve všem, ale dokázali jste dát 5 branek venku a dnes jste v uvozovkách doma, ale nedali jste ani jednu. No tak hlavně, jako, když dáš 5 gólů venku, tak bychom měli vyhrát, no ale nevím, no, jako 0 gólů, to s tím se nedá vyhrát, jako i kdyby já nevím, bylo prodloužení, tak stejně nevyhrajeme, takže když dáme gól, nemůžeme vyhrát a jaký byl v tom rozdíl, no já nevím, jako úplně jiný zápas, no, jako myslím si, že v Budějovicích to bylo takový víc rozlítaný. Dneska jsme asi o trochu líp bránili, ale zase jsme byli jako nemohoucní dopředu. Je to zase nějaký trochu vystřízlivění po té přípravě, kdy ty výsledky byly slušný i s těmi extraligovými týmama, teďko po třech zápasech bez bodů, je to něco jiného ta soutěž? No, je to jiný, no, ale jako přípravu jsme měli slušnou, ale myslím si, že ten první zápas, kdyby to nám uškodilo, podle mě, že jsme minimálně jako na body si měli sáhnout, no a pak, že jo, bereme 2-0 v Budějovicích, nedotáhneme to, už je to takový, jako trošku si člověk asi říká, proč, jako kdy to přijde, ty body, a takový svazující, no. A může to být právě nějaká ta neskušenost, která vás i svazuje, že nejste třeba schopný dotáhnout některé ty situace do gólu nebo celkově ten zápas? Já nevím, čím to je, ale jako nejsme tolik silní, podle mě jako v útočním pásmu se to jak neudržíme, jak ty týmy, co hrajou proti nám, tam v přípravě nám to šlo, teď nevím, jako proč to je, asi ještě ty týmy zapli víc, trošku nevím, ale jako těžko říct, jako všechny nás to mrzí, no, ale jako teď musíme prostě se soustředit na další zápas a urovat nějaký bod.